Boris Karloff, vlastním jménem Milan Havrda, na hudební scéně funguje od roku 2003. Má klasické vzdělání pro hru na housle. V roce 2012 vydal svou debutovou desku The Escapist, za kterou získal hudební ceny Anděl i Apollo. Boris Karloff debutoval svojí tvorbou s projektem Palm Beat na londýnském labelu Traction v roce 2003. Později navázal spolupráci s labelem Red Salamanda a vydal EP Good Stuff. To bylo velmi dobře přijato a hráno po celém světě. V rozhlasové show Gilles Peters na Worldwide na BBC byla dokonce několikrát hrána jeho píseň First Joy. Další track byl licencován v Japonsku a vydán na labelu Nuro Japan. V roce 2005 vydal s projektem Knot Photogenics album Under Exposed. Projekt Borise Karloffa, Boba Mustarda a Charlie Van spolupracoval také se Stevem Albinim, a to v rámci desky Breaths od A Banquet. Kromě toho produkoval také nahrávky a pracoval s interprety, jako jsou Krištof, Skyline, Sunshine, David Koller či Vohnout. V roce 2012 na sebe výrazně upozornil debutovým albem The Escapist, vydáno 17. října 2012. Na kterém je i píseň s Ghetto Priestem. Bývalý člen Asian Dub Foundation a spolupracovník Massive Attack. Píseň My Lonely Room společně s Ghetto Priestem vystoupili na Rock for People 2013. Z alba vzešly dva videoklipy. A to k singlům Falling a I Have Got One Soul. Klip Falling je inspirován horory 20 let minulého století a také populárními filmy Karla Zemana. Klip režírovali Martin a Jan Živočtí vystupující pod jménem Obrazky Bros. U videa k I Have Got One Soul bylo využito netradiční a složité 3D skanu hlavy, počítačového modelu a trackovacích bodů. Námět klipu Martin Živočtí. Spolupracovali také Matěj Chlupáček a Mike Samir. Za album The Escapist byl Boris Karloff nominován na hudební cenu Akademie populární hudby Anděl 2012 hned v 5 kategoriích. Zpěvák roku, nahrávka roku, objev roku, videoklip roku, Falling a nahrávka roku, žánrové ceny. S nominací proměnil dvě, stal se vítězem v kategoriích klip roku. Za video Falling a nejlepší album v žánru elektronická hudba. V témže roce se stal také držitelem ceny české hudební kritiky Apollo. Karloff se také věnuje skládání vážné a filmové hudby. Například pro seriál Proč bychom se netopili. Mix hudby k filmu Jana Hřebejka U mě dobrý. Podílel se také na soundtracku k filmu Hany. Premiéra 1.5.2014. Jehož režisérem i scénáristou je Michal Samir. Ve filmu se Karloff objevil také v herecké roli. Dále Karloff složil hudbu k několika televizním inscenacím a mnoha rozhlasovým hrám a audioknihám. Jeho umělecké jméno je inspirováno hercem Borisem Karloffem, který jako první stvárnil filmovou roli Frankensteinova netvora.